Dobrý den, vážení diváci. Ráda bych vám představila dnes terapeutku techniky kvantové léčebné hypnózy a Simču Šermovou. Ahoj, Vítám Helčo. tě. Ahoj, ahoj. Tak prosím tě, Simčo, řekni mi, kde se setkala s technikou QHHT? Ano, já jsem se s ní tak zvláštně potkávala. Nejdřív zřejmě, myslím si, že to bylo přes internet, Mhm, kde na mě vykukovala videa Dolores a i ten její hlas mě tak jako různě na mě vykukoval, jestli se mhm, to dá takhle říct. mhm, Prostě mhm, jsem ho občas zaslechla a říkala jsem si, wow, ty brďo, takovýhle informace. A začala jsem vlastně hlouběji studovat, nebo chtěla jsem zjistit, protože já jsem takový zjišťovač. Mám ráda informace, takže jsem začala zjišťovat, kdo to je, co to je za paní. mhm, Protože Dolores, my tady v Čechách jsme nevídali jako každý den, že jo? A ani vlastně ty její knihy tady u nás nebyly dostupné, to až vlastně s tebou, Helčo, když ty si je mhm, začala překládat, což je úplně jako super. Všem je doporučuju. Takže já jsem šla zjišťovat, co to je za paní a jak je to možné, že říká takovýhle informace. Zajímavý pro mě. No a potom jsem si objednala knížku a pak jsme ji s mužem oba přečetli. To A jste já, si objednávali českou nebo anglickou? ne, my jsme si objednávali anglickou knížku. To ještě nebyly. Anglickou, jasně, jo, nebyla žádná, takže rozumím, rozumím. Takže na tebe v angličtině vyskakovala. No, na mě v angličtině Mhm. vyskakovala, protože já jsem původně učitelka angličtiny, takže já Rozumím. mám, a navíc já mám ráda ty originální informace. Rozumím. Takže jsme to přečetli a říkali jsme ty brďo a potom jsem, myslím, někde viděla i tu možnost, že lze QHHT provádět. A Mhm, to jsem mhm. si říkala, ty jo, tak to asi dělají jenom nějaký speciální lidi, jo. A tím to pro mě skončilo. Aha. No a potom rok na to jsem se podívala, jak teda se to ke mně nějak připlulo. Jo, ta informace a v tu dobu už jsem dělala techniku metodou cesta a Mhm, říkám si, jo, ty jo. A zase Dolores na mě někde vyskočila, tak si říkám, ty jo, to není jako normální, tak podívám se znovu, jako kdo to smí dělat. Jo, měla jsem mhm, trošku asi větší sebevědomí už. Tak jsem zjistila, že to lze dělat, že vlastně si ten kurz lze udělat i online. A, ale to jsem si řekla, že ne, to není nějak jako, ne, že to není pro mě, ale že ne. mhm, Um, Potom jsem asi ještě 2 roky nějak čekala a mhm, potom jsem si řekla, tak dost. mhm, Budu pořád tady jako čekat. Nevím mhm. na co. Ano. Vlastně jsem si udělala kurz QHHT, úroveň 1, 2 a vlastně jsem byla ohromená tím, co za informace k nám může přijít. Mhm, Mám různé zážitky z QHHT Povídej. a nejvtipnější byl zážitek s mým manželem, Mhm, když jeho podvědomí vyšší já, tak mi řeklo, no to jsem já, Gabriel, což vlastně Archanděl Gabriel, se kterým on komunikuje. mhm, Já jsem z toho byla tak jako v šoku, že jsem nebyla schopná potom chvilku jako mluvit, protože jsem si říkala, to jsi se určitě dostala špatně, ale dostala jsem se dobře, protože potom přicházely ty informace, které jsme potřebovali, mhm, nebo které on potřeboval a vlastně on tam měl několik zrovna tady v tom sezení.
tak tam měl nějakou výzvu osobní zdravotní, Mhm. která se potom v té době, ve které měla, tak se opravdu vymizela, když Mhm. následoval kroky, protože my víme, že když následujeme kroky a rady, které dostaneme, tak opravdu se to nevyplácí. Takže, ale to jsme v té době ještě moc nevěděli, tohleto, jo, jako že se Mhm. to Mhm. nevyplácí. Takže jemu se to opravdu ztratilo a nedávno řešil něco pracovního a to taky jako řekli vyšší já, tak my ti něco zařídíme a zařídili a myslím si, že je spokojený, že pořád na to vzpomíná. Že Mhm. řekli, my ti něco zařídíme, Mhm. jo, pro tu tvou cestu, to, co bude Ano. přesně pro tebe. A opravdu se to tak stalo, během Mhm. měsíce se to bylo zrealizováno. Mhm. Mhm. Hezky, hezky. No tak to je parádní. A co byl jestli byla ta zásadní informace, kterou jsi dozvěděla, že jsi řekla tak a teď prostě se chci jako část svého kariérního života věnovat tady technice kvantové hypnózy. Proč je to pro tebe tak jako výjimečné, nebo co byl ten spouštěcí moment, který tě docvakl, že jsi řekla tak dobře, tak a teď se tomu jdu věnovat. No Ten tak kurz nebyl úplně levný, vyžadovalo to nějaký čas, že jo, takže já myslím, že to bylo několik faktorů a mhm. několik situací. Jedna z těch situací byla, nebo je, když opravdu vidím, že ty informace, které přichází z té hloubky, jsou opravdu pravdivé, protože měli jsme třeba i s některými mými blízkými kamarádkami, já to používám i třeba na to, na vytvoření náplně kurzů nebo pobytu, které Mhm. děláme s Mhm. kolegyní Wolficou, tak vlastně to, že jsou to informace, které opravdu jsou potom ověřené v té realitě, v té praxi, Mhm. protože jedna moje známá se dostala do náročné situace a vlastně podvědomí jí řeklo, jak to dopadne, to bylo překvapivé. Mhm. A Mhm. ona opravdu měla tu velkou důvěru, následovala ty kroky, které nebyly nějak jako veliký. A opravdu se tak děje do dnešního dne. Upozornilo jí na nějakou jako zdravotní výzvu, která by mohla nastat, kterou jsme vůbec jako netušili. Orientovali jsme se na někoho jiného a opravdu to tak jako bylo, že Mhm. to jsou věci, které člověk jako nezapomene. Mhm. A potom i moje vlastní zážitky které jsem měla, tak byly tak mocné, že to prostě nejde jen tak jako dát na stranu a říct si ne. A potom další věc bylo setkání s touto energií na pobytu, který organizovala Julia Canon Mhm. na Ibize a tam byla velice silně přítomná energie Dolores. Mhm. A to byla taky jedna z takových věcí, která mě úplně velice silně vzala za srdce, že, že nelze přestat a vlastně já využívám ještě i techniku, která lze používat ve skupinách a z těch informací také velice čerpám. Takže Mhm. Mhm. Takže děláš i skupinová sezení. hm, Mhm. je Mhm. skupinová naživo a právě na těch pobytech, která máme různě tematicky zaměřené, ty pobyty, které máme různě tematicky zaměřené. Mhm. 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 Dobře, dobře. No a ještě mi řekni, prosím tě, a našim divákům, kde provádíš, kde ta sezení, kde se můžou objednat k tobě. A sezení provádím přímo tady. A to je které město? Které město to je? Praha u Říněves. Mhm. Takže to je v Praze, ale
Ještě je to v Praze, ale jede se sem trošku, není to v centru, takže zde neuslyšíte žádné tramvaje ani autobusy. Mhm, mhm. Dobře, dobře. Máš nějakou takovou perličku ještě, kterou bys si chtěla pozdílet s našimi diváky, nějaký zážitek speciální a ze sezení? Kromě teda Archanděla Gabriela. Uh, no, tak to je dobrá otázka. Uh, Možná, když já sama jsem dostala takovou jako informaci, protože jsem přemýšlela o změně bydlení Mhm, a vlastně moje vyšší já tam začalo něco jako diktovat, mhm, ukazovat mi místo a já, mhm. aha, ok, dobře, můžete, jako to může být kdekoliv. Oni řekli 3 stromy a já, dobře, dobře, tak že tam budou stromy. Oni řekli, že tam budou stromy a já jsem si říkala, no tak to asi poznám, stromy jsou všude, jo. Ano. No. Pak jsem měla další sezení a za rok a tam bylo, jo, protože já jsem si šla někde projít na Šumavě a tam bylo místo, které se nazývá Tři Lipky Mhm, a jsou tam 3 stromy mhm. a je tam pozemek, který patří naší rodině. A, zajímavé. Ano, takže Mhm. a já jsem říkala, jsem měla ten dotaz, jako je to tohle? Jako proč jste mi to neřekli, to je fakt snadný, ne? To jsem si mohla popojít na procházce o 5 kroků. A moje vyšší já se mě jako totálně vysmálo, protože někdy tak jako se mnou tak komunikuje Tipkuje? uh, Mhm. v mých sezeních a vlastně říkalo, no, to jako, to jsme nechtěli, viď? To by si, protože jinak by si hledala, kde jsou nějaký 3 a, a, a my jsme potřebovali, aby si počkala. Aha. Potřebovala si Mhm. dělat nějakou jinou práci a to byla práce s tím pozemkem energetická. Takže já jsem potom dostávala jako ještě další informace, protože po sezení, že jo, další 3 dny jsme stále ještě velice hluboce propojeni. Ano, tak jako 3 lipky předtím mě ukázaly stromy, tak já doufám, že přijdu ještě další informace. A ještě tam byla jedna hluboká informace, kde oni říkali, že běžte na úřad to zjistit, jestli... Ne, oni neříkali, běžte na úřad. Já jsem říkala, půjdeme na úřad, aby jsme se dozvěděli, jak to tam je s tou změnou toho pozemku. A oni říkali, no, to už se řeší, to je v řešení. A potom, když jsme tam přišli, tak opravdu už to bylo jako, že se s tím počítá, že Super, se tam budou to je stavební paráda. kancely. Tak to je skvělý, A na úžasný. tom je ještě nejvtipnější to, že vlastně ta vesnice a i lidé z té vesnice, tak všichni nás jako odrazovali mě, jako že to je blbost, že tam se nic takhle jako měnit nebude. No a potom na tom vyšším úřadě vlastně říkali, jo, jo, s tím už počítáme. Zajímavý, zajímavý. Timčo, jakým způsobem je nejlepší tě kontaktovat? Přes nějaký formulář, nebo telefonicky, nebo e-mailem? Jak to u tebe funguje? Nejlepší je mě nejdřív napsat e-mailem a potom se s klienty spojím telefonicky, anebo vždycky se domluvíme na čas, abychom se domluvili na podrobnostech a vlastně na tématu, který oni chtějí, kterým se chtějí zabývat. Mhm, mhm. Dobře, tak jo, tak já moc krát děkuji za sdílení zajímavých informací a přeji ti hodně spokojených klientů. Já moc taky děkuji, Helče, za tuhletu možnost. Děkuji. Měj se hezky. Loučím se také s našimi diváky a přeji vám všem hodně štěstí a zdraví v dalším životě.